Vybojovali jsme si svobodu a s ní přišla odpovědnost. Znečištění, sucho, fake news. S tím vším se musíme vypořádat. Ale jak? Můžete třeba nakupovat lokální potraviny. Můžete stavět hmyzí hotely. Můžete se vyhýbat pastům. Můžete se snažit zorientovat v záplavě informací. A nebo můžete přijít na Týden vědy a techniky Akademie věd České republiky. Festival, který vám nabízí ověřené informace od předních českých vědců. Dobrý večer. Globální změny klimatu. Jako první si člověk vybaví tání ledovců, zvyšující se hladinu oceánů a taky extrémní počasí. Změna klimatu znamená ale hlavně růst teplot. To je ta příčina, o které dnes se bavit nebudeme. My se dnes budeme bavit o důsledcích. Dovolte mi na začátek říct pár slov k tomu, jak vlastně vypadá globální oteplování, globální změna. Graficky můžeme vidět na této mapě, je to růst teplot podle mezivládního panelu pro klimatickou změnu. Je ten růst teď o 1 stupeň oproti době před průmyslovou revolucí, přičemž ta změna není všude stejná. Arktida a polární oblasti, ty se oteplují až 2x rychleji a úplně stejné oteplování se týká i hor a velehor na polohách nad 1000 metrů. Naopak, tady na tomto obrázku, tady je ta změna nejviditelnější. Je to tání ledovců. Můžeme si říct, že tání ledovců nemusí mít tak dramatický dopad, jako budeme mluvit v následujících době. Je to ale lakmusový papírek, protože podle tání ledovců se dá určit, kde ta změna probíhá a jak dlouho už probíhá. Přitom jsou oblasti, kde tání ledovců může být velmi závažný problém. Například ve střední Asii jsou ledovci jedním z důležitých zdrojů pitné vody. A pokud zmizí, zmizí i ten zdroj pitné vody a taky zdroj třeba vody na zavlažování nebo na průmysl. Tady je potom důvod, proč se klima bude oteplovat, i kdyby teď v tuto chvíli člověk přestal vypouštět úplně všechny skleníkové plyny. Je to totiž teplý oceán. Ten totiž funguje jako stabilizátor nejen počasí, ale klimatu a dokáže akumulovat poměrně velké množství tepla, které už se za poslední dekády v atmosféře nahromadilo. To znamená, že i kdybychom v tuto chvíli přestali vypouštět jakékoliv skleníkové plyny, tak jen teplejší oceán bude příčina toho, proč i teplota v následujících letech bude růst. To znamená, že ta diskuze už nebude o tom, jestli a zda zastavit změnu globálního růstu teploty, to už necháme na jiné, protože to v tuto chvíli už víme, že nejde. Teď ta debata bude o tom, jak se na to připravit, jak se s tím vyrovnat a jaké ty důsledky budou vypadat, pokud se nic nestane. Jeden z těch důsledků můžete vidět tady na tom obrázku, to je velký bariérový útes v Austrálii, jeden z nejbohatších ekosystémů na světě, kde je ten dopad změny klimatu taky nejrazantnější a nejviditelnější. Protože teplejší oceán znamená i kyselejší oceán a to už je změna, která je pro řadu organismů, který tvoří právě ten bariérový útes, neúnosná a určitě jste slyšeli o fenoménu bělení útesů a úmrtí víc než na 80% toho bariérového útesu. No a tady je příčina. Je to vypouštění skleníkových plynů do atmosféry, je to kontinuální růst oxidu uhličitého právě zhruba od 50. let minulého století do současnosti a ten nárůst koncentrace oxidu uhličitého je tak významný, že už víc téměř polovina toho množství oxidu uhličitého, které v atmosféře je, tak vyrobil člověk. Téměř každá druhá molekula pochází z pálení fosilních paliv. Je to přesně ten důsledek, kdy člověk pálí a spotřebovává uhlík, který se ukládal miliony let. Před 2 lety tato hranice byl překonán rekord, a to je 400 ppm, to znamená 400 molekul na milion molekul v atmosféře, a je to hranice, která nebyla překonána několik milionů let v historii Země. A koncentrace 416 ppm,
koncentrace oxidu uhličitého je podepsána i na pamětní desce. Ta byla zbudována na Islandu v místech, kde ještě donedávna býval ledovec Ok. Je to první ledovec na Islandu, který v důsledku zvyšující se teplot a zvyšující se průměrných teplot roztál. A na této desce je napsáno, že podobný osud čeká i dalších 200 islandských ledovců, pokud se nic nestane a pokud ta změna bude pokračovat dál. Ten ledovec tam byl 600 až 700 let. Tady můžeme vidět vážnost, s jakou to berou ostatní státy. Mezivládní panel pro klimatickou změnu jen letos vydal tři speciální zprávy. První, hned úplně vlevo, se zabývá dopady klimatické změny, pokud bude dosažen to oteplování 1,5 stupně Celsia. Podle současných modelů a odhadů to bude dosaženo někdy mezi lety 2030 a 2052, a to s velkou mírou pravděpodobnosti. Následovala zpráva o oceánech a kryosféře, tam se vědci rozepisují o tom, jak bude vypadat ten dopad na oceány a na oblasti Arktidy a taky vysokých hor, a samozřejmě nesmí chybět ani dopad na krajinu, na dopad na zemědělství. A o tom všem budeme debatovat i tady dnes večer, ale v trošičku jiném měřítku. Zaměříme se na to, jak tyto projevy klimatické změny dopadají na Česko. No a debatovat dnes budou páni profesoři a doktory. Já začnu u pana profesora Michala Marka. To je zakladatel a ředitel Ústavu výzkumu globální změny. Pan profesor Marek se zabývá rostlinnou ekofyziologií, konkrétně tedy vztahem rostlin a uhlíkového cyklu pod vlivem globální změny klimatu. Hostem je i pan profesor Bohumír Jánský, na opačné straně. Pan profesor je fyzický geograf a hydrolog, jeden z objevitelů pramenů řeky Amazonky, a pan profesor tedy působí na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy. Přítomný je i pan docent doktor Radim Šrám, ten se věnuje problematice zdravotních důsledků vlivu vnějšího prostředí, zároveň tedy i měnícího se vnějšího prostředí. Pan docent Šrám je z Ústavu experimentální medicíny Akademie věd České republiky. Je vedoucí oddělení genetické ekotoxologie Ústavu, tedy ekotoxikologie. Omlouvám se. Uprostřed sedí pan profesor Bedřich Moldán z Karlovy univerzity. Je to geochemik, ekolog, publicista, taky politik, který se hrál poměrně významnou roli nejen v propagaci environmentálních témat, ale sehrál i důležitou roli při tvorbě českých ekologických zákonů a celé legislativy po listopadu 1989. Napřítomně je i pan magistr Marek Vácha z třetí lékařské fakulty Univerzity Karlovy. Pan magistr Vácha je římskokatolický kněz, teolog, přírodovědec a pedagog, který se specializuje na otázky evoluční biologie, lékařské a environmentální etiky. Já se jmenuji Vladimír Vyskala, působím na Univerzitě Karlově jako klimatolog a zároveň pracuji pro Českou televizi pro redakci vědy a redakci počasí. Já budu tedy moderovat tuto panelovou diskuzi a na mě tedy počkejte se svým dotazem, stačí se přihlásit, buď to někdo z kolegů, nebo já, dojdeme k mikrofonu a jen vás poprosím, pokládejte otázku přímo do mikrofonu a počkejte si na ten mikrofon, aby bylo slyšet nejen v sále, ale potom třeba i na přenosu na YouTube. První otázka míří pravděpodobně na pana profesora Marka. A začneme tedy spíš nejprve u toho klimatu, na tom, jak se bude počasí a klima měnit u nás a jak bude vypadat klima v následujících letech a desetiletích. Jaké klima tedy máme čekat? Jaké počasí? Dobrý večer. Zvláště obdivuji ti, kteří dneska už mě vidí podruhé, jste vytrvalí. Jak mám na tuto otázku odpovědět? No já si myslím, že moje odpověď je především dána překvapením, protože asi nikdo z nás nečekal, že i v České republice se ty věci spojené se změnou klimatu začnou projevovat tak razantně a tak významně, jako v tom, co asi jsme zažili a vnímáme všichni, a to je problematika sucha.
to je věc, kterou opravdu i ty naše modely, o kterých si myslíme, že jsou poměrně velmi, velmi moderní a robustní, nepředpokládali, že ta situace nastane tak strašně brzo. To znamená, že bych měl nějak krátkým způsobem odpovědět na vaši otázku, tak pravděpodobně klima v Česku se bude vyznačovat prapodivným nebo pro nás nezvyklou distribucí srážek, ta suma srážek bude pořád stejná, pravděpodobně se bude vyskytovat opravdu delší sekvence extrémních klimatických jevů, jako si myslím třeba letní horka a podobně. To znamená, že klima České republiky se bude nějakým způsobem měnit, posouvat, jak by ten klimatický systém, na který jsme byli zvyklí, se stal více a více rozkolícaným. To myslím, že na ten úvod možná stačí. Děkuji. Pokud máte otázku, která se směřuje jednak na klima a jednak na tu zatím ještě přírodní sféru, teď je ten čas. Tak, tady pan kolega. Děkuji, já mám v tomhle jenom jednoduchý dotaz. Dá se to teda přirovnat jako ke klimatu subtropických krajin, anebo se to nedá s tím srovnat, že to bude mnohem rozkolísanější s tím, které nemáme zkušenost? Víte, slyšel jsem samozřejmě takový názor a asi není zas úplně tak daleko od reality, ale nejsem si tak zcela jist, jestli to bude vlastně taková kopírování toho středomořského klimatu, protože víte, my máme jednu ještě obrovskou nevýhodu proti těmto oblastem. K nám žádná voda nepřitéká. My nemáme oceán, my nemáme moře v blízkosti vlastně naší pevniny a tudíž my jsme extrémně závislí na tom, nejen kolik vody k nám spadne, ale kdy spadne a jak dlouho se u nás udrží. Proto skutečně už několik, možná 2-3 roky čekáme a modlíme se na to, aby konečně byly ty ledovské zimy. Ne o tom, že o tom zpívá nohavica, ale že opravdu ten sníh strašně, strašně potřebujeme pro doplňování vody v těch hlubších vrstvách půdy. Takže v tomto smyslu ano, v jistém směru máte pravdu, ale myslím si, že to, že jsme vlastně ve středu kontinentu, nemáme moře a to bude ta naše situace v něčem určitě jiná a trošku se obávám, že i ostřejší. Já teda s dovolením rovnou navážu na toto téma sucha a zeptám se pana profesora Janského. Bude v budoucnu v Česku voda vzácnou komoditou? Já myslím, že voda vzácnou komoditou už je. Já bych rovnou navázal na to, co se teď děje, jak si ve sférách politických a děje-li se teda něco ohledně sucha adaptačních opatření, tak například v současné době vzniká, trošku to beru už od konce, v podstatě tohle by mohlo zaznít úplně na konci, vzniká dokonce ústavní zákon o vodě, na který připravuje právnická fakulta naší univerzity. Už proběhlo mnoho jednání, zrovna včera byla nějaká prezentace na Zemědělské univerzitě toho návrhu ústavního zákona. Prostě důležité je, že si to uvědomuje společnost po 4 suchých letech, které začaly v roce 2014. Teď zrovna nemáme ten úplně suchý rok, 19, ale až do roku 18 to byla 4 suchá léta. Prosím vás, řeknu jenom jedno číslo. V minulém roce 28. srpna, když vezmeme všechny řeky České republiky a ty měřící profily, tak jsme měli přes 400 míst na historickém suchu. 3/4 veškerých našich profilů, kde se měří průtoky vody, byly na historických minimech. To je velmi vážná věc. Že? Takže není pochyb o tom, že se tím musíme zabývat už teď a velmi intenzivně. Musíme do toho dávat peníze a nakonec vidíme na aktivitě politických stran a vlády, a že jak si sucho si všichni uvědomují a řekl bych, že i politické strany se předhánějí v tom, co by chtěli udělat a třeba se i navzájem kritizují, jak je to tady u nás zvykem. Já bych dal přednost tomu, kdyby opravdu všichni už začali konečně tahnout za jeden pro vás a třeba, co se mně pořád ještě nelíbí, byť jsem v nějakém národním panelu pro řešení sucha, je to, že ta voda je rozprostřená do 4 ministerstev a kde kdo do toho hovoří a bylo by lepší, kdyby jsme měli jeden orgán, který to bude řešit. No, to je. Dám prostor vám v publiku. Určitě. Dobrý den, já jenom jedna připomínka nebo zkušenost. Byli jsme ve Českém středohoří na výletech a všechny potoky
jsem zjistila, že jsou suchý. A mám otázku, když slyším teďko, jak začal padat sníh a silničáři uklidňují veřejnost, že se bude solit, jednak sypat sůl a solanka, tomu okolí silnic a vůbec spodním vodám, nevadí to? Já teda něco řeknu, ale chci dát také samozřejmě pánům příležitost vyjádřit se. Samozřejmě, že to vadí. Vadí to kvalitě vody, budeme mít, jak si čím více budeme solit, ta voda se dostane do podzemních vod. Nicméně, z hlediska podzemních vod větší problém je, že nám klesají hladiny. Jo. Nedávno jsem diskutoval se starosty kraje Vysočina, bylo 40 starostů a tam se předháněli v tom, komu klesla hladina v obecním vrtu hlouběji a byly tam i čísla, nám klesla voda o 12 metrů, o 10 metrů, už ji nemáme, co máme dělat. Jo. Takže to je obrovský problém v těch místech, jako je České středohoří třeba také, Vysočina, kde máme takzvané puklinové zvodnění, ta voda je jenom v puklinách pevných hornin, je jí málo, a jestliže není doplňovaná srážkami, tak prostě razantně klesá. Ten problém nemá česká křídová tabule zatím. Ale mají ho ty vulkanické oblasti, mají ho ty horské oblasti, kde je voda v pevných horninách, pouze v těch puklinách. A bude nadále klesat. I jižně od Prahy v oblasti Psár, tam taky klesla voda. Hluboký studny kopaný 20 metrů a je tam asi 30 cm vody. To je zase ruly, žuly, to je úplně stejná situace, jako je ta Vysočina. Jediný řešení prohloubit studnu, nebo co má člověk dělat? Ty starostové často soutěží v prohlubování studen, nebo chataři, a to je špatně. No a jednoznačné řešení, musíme se orientovat do budoucna na povrchové vody. Podzemní voda nám nebude stačit. Už dneska kryje spotřebu vody jenom z 20%. A my se musíme obrátit na vodohospodářské soustavy, na vodárenské nádrže. Pokud nejsme napojeni, tak se napojit. A mnoho lidí, kteří si myslí, že jim vydrží jejich studna a bude to zadarmo, tak se hluboce mýlí. Oni se také budou muset napojit na veřejné zásoby. Tak to je to řešení. V chatových oblastech není vodovod. Ale jo, mnoha je. Děkuji za otázku. Má ještě někdo otázku k tématu vody? Vody v krajině? Tam pán úplně vzadu. Pak dobrý den. Toto téma. Já jsem se jenom chtěl zeptat na ten vámi zmiňovaný návrh zákona. Co zhruba obsahuje, jestli můžete ve stručnosti nám to přiblížit? Já nevím, pane profesore Muldane, nechcete? Nebo já mohu říct, co zatím vím? A jo. Tak s panem profesorem Gerlochem jsem byl u možná prvního znění na právnické fakultě, tak jsem mu měl radit, ale samozřejmě ústavním právníkům člověk nemůže radit, ani právníkům vůbec, tak jenom můžete říkat zbožná přání. My tam chceme mít třeba takovou věc, my lidé od vody, aby tam bylo jasně napsáno, že voda je drahocenná a ničím nenahraditelná tekutina, tečka, první věta. Druhá věta, kterou bych tam já chtěl mít. Pitná voda má přednost. Všichni občané České republiky, to je takové hodně levicové, co teď řeknu, a takové populistické, ale přesto to řeknu. Všichni občané České republiky mají nárok na pitnou vodu. Víte, co to znamená třeba? To znamená, že pitná voda má přednost třeba před vodou pro hospodářské účely. Líčili mě ve Žďáru nad Sázavou, že přijela firma Skanska, napojila se na pitnou vodu a stahala úroveň pitné vody asi 8 metrů. Lidé neměli pitnou vodu. Tak prostě to bych tam chtěl mít, ale já pochybuji, že tohle projde našimi sněmovnami. Pochybuju. Myslím, že podnikatelé to zabrzdí. Děkuju. Tady ještě jeden dotaz a potom tady ještě pan profesor Moldán. Něco malinko doplnit, já samozřejmě nevím taky přesně úplně, jaký je návrh, ale pokud je mi známo, tak rozhodně to není navrženo do takové šíře, co můj vážený pan kolega teď tady říkal, ale jde o to, že v ústavě je, jestli se nemýlím, tak je článek 7 napsáno, že
je potřeba chránit přírodní zdroje a je to tam jaksi obecně. A ten návrh spočívá v tom, že se prostě mezi těmi přírodními zdroje nějak specificky vypíchne voda, že prostě o vodu jde. A byť teda samozřejmě v rámci těch přírodních zdrojů už implicitně to tam je, ale že se to teda vypíchne nějak zvlášť. Já nechci říkat svůj názor, jestli si myslím, že to projde nebo neprojde, ale takhle to je, takhle pokud je mi známo, to je navrženo. Jo? Tak tady byl dotaz. Možná výbušné téma, kanál Odra Dunaj Labe za 600 miliard, byli byste pro? Tak já bych vám na to odpověděl, že na toto téma se Komise pro životní prostředí to opakovaně diskutovala a záporné stanovisko měla již před 5 lety. Posledně nedávno ta věc byla diskutovaná v Senátu a jedna z věcí, která se v souvislosti s tím diskutuje, je to, že ty náklady jsou, jestli se nemýlím, asi kolem 550 miliard. Že v tomhle státě nestačí peníze na dálnice, nezačaly se ještě stavět rychlí ty železnice a na tohle, že vlastně tady na to nejsou kapacity. Jo? A potom hlavně v souvislosti s tím, co se tady teď diskutuje, že do toho kanálu taky nemáte vodu. Jo? Tak kde byste to bral? A pracovníci České televize nedávno, což bylo, jestli se nemýlím, před 3 týdny v Nedejse, buď si udělali výlet do Německa na ten kanál, co je na Rýně, kde teda s překvapením zjistili, že se dneska, byť se to bylo tady u nás dávané jako na podporu toho kanálu Labe-Odra-Dunaj, že prakticky žádný zboží se potom moc teda nevozí, že dneska ten kanál, co tam je, slouží zejména pro hotelové lodě, který po něm jezdějí, a že na to Německo doplácí každoročně mnoho milionů eur. Jo, takže tohle jsou objektivní důvody, přesto ty lidi, kteří na tom pracují a dále to rozpracovávají, se pokoušejí vysvětlit, jak by to bylo výhodné, například i z hlediska boji proti suchu. Děkuju. Já bych teda s dovolením toto téma trošičku opustil, vrátil se zpátky k těm klimatickým změnám. Možná bych to téma i trošku víc rozšířil, nejen o vodu, ale obecně o přírodu. Jak klimatická změna dopadá na českou krajinu a jak se bude vyvíjet v následujících letech, pokud se bude oteplovat tak, jak se otepluje? Pánové, teď nevím, na koho se mám obrátit jako první. Já to zkusím. Já si myslím, že při odpovědi na tuto otázku bych chtěl i připomenout, že my sice tady mluvíme o klimatické změně, ale nesmíme zapomenout, že součástí těchto změn je trvalý problém této republiky a to je vlastně znečištění atmosféry. A to by byl velmi rád, bych tady využil svého přítele, pana docenta Šráma, aby nám k tomu něco řekl. Ale obecně, teď jsem ale zapomněl, co jste se ptal. Jak bude vypadat krajina? Jak se promění? Jaký ten dopad může být? Ten proměn krajiny, to myslím, že je téma, které rezonuje velmi dlouho, nebo v letošním roce velmi, pak všichni z nás vidíme, že česká krajina se nějakým způsobem změnila tak, jak jsme nečekali. Já vždycky studentům ukazuju snímek z našeho letadla, kdy letíme po hranici Moravsko-Rakouské, kdy na té rakouské straně vidíte tu obrovskou mozaiku těch políček, na té straně české, na tom Břeclavsku a Znojemsku vidíte prostě ty obrovské plány. Tohle je věc, která mě strašně zaskočila, nikdy jsem ji nečekal, že po 30 letech vlastně změn prostě stále bude mít krajinu, která je neuvěřitelně unavená, neuvěřitelně jednotvárná. A to není, že bych tady zase jsme blavit se o těch novinskách, tomu všechno asi rozumíme, ale prostě jako nerozumím tomu, že to tak je. Víte, my všichni mluvíme o té řepce. Já jsem teda lesní inženýr, ale studoval jsem na zemědělské univerzitě, tak můžu vám říct, řepka jako taková není špatná kytka. Není, jako i z hlediska eroze a tohle. Problém ovšem je v tom, že se pěstuje v tak obrovské množství, v takových monokulturách, kde už vám nic jiného nezbývá tomu zemědělci, než aby to prostě stříkal.
Já sám jsem amatérský včelař, tak vím, co to umí, že? Takže to bych řekl to, že ten problém české krajiny je, že se nám jako stává stále víc a víc uniformní, víc a víc, a promiňte mi to slovo, unavenou. A strašně bych byl rád, kdyby se do toho tématu zapojil pan kolega Vácha, protože já si i myslím, já jsem to i dneska dopoledne se pokusil v té své přednášce o tom hovořit, že tady toto všecko je strašně spojeno s něčím, co je naše morálka, naše vnímání světa a podobně. To si myslím, že i s tím velmi, velmi souvisí, pač jinak se k tomu staví farmář, jinak se s tomu staví člověk z města, jinak se s tomu staví student zemědělské univerzity, student filozofie a podobně. A to si myslím, že ta otázka toho, jestli budeme mít v tomto smyslu tak nějaké to mentální znečištění nebo ne, je velmi kritická, ale prostě nechci. Já to rovnou využiju, rovnou se tady vezmu tento dotaz na pana Váchu. Odpovědnost, téma odpovědnosti za ty změny, které probíhají. Já bych navrhl, jestli mi třeba pan profesor Muldan a nebo pan profesor ještě k tomu neřekli něco jako technicky a potom teda můžu něco zkusit říct eticky, nebo jak chcete. Pane profesore Muldane, pojďme dodat ještě k tomu, jak teda bude vypadat ta krajina, jak se promění a pak se vrátíme postupně tedy k tomu tématu té odpovědnosti a etiky. Tak myslím si, že už Michal to řekl velmi přesně, že ta krajina skutečně není v dobrém stavu a že jsme tím všichni vlastně do určité míry zaskočeni, protože jaksi zpětně se to dá pochopit, ale ne, když si připomeneme tu situaci po listopadu, kdy jsme se snažili prostřednictvím restitucí zemědělství navrátit ten stav před dobu neblahé kolektivizace a vyhnání kulaků a tyhle všechny věci, ale bohužel se to naprosto totálně nepovedlo. Takže sice ano, restituce proběhly, jsou noví vlastníci, jenže ti vlastníci zpravidla nebydlí vůbec ve vesnicích, nýbrž někde ve městě, protože je to druhá, třetí generace těch původních vlastníků a ti, kteří byli vyhnáni komunisty ze svých hospodářství, už se tam nikdy nevrátili a nevrátí. Takže v podstatě nezbylo, prostě ti lidé jsou pryč a je to bohužel nevratný proces, který jsme samozřejmě nečekali, že to takhle bude, i když tedy, když se na to díváme zpětně, tak to má samozřejmě svou logiku, protože ti komunisti zkrátka rozvrátili celý ten venkov úplně totálně, prostě elity zmizely a nedá se s tím dost dobře nic dělat. Takže to je ta výchozí situace. Dneska prostě ti lidé, kteří tam hospodaří, tak jsou především podnikatelé, velcí podnikatelé, většina těch hospodařících subjektů mají naprostá většina, 80% mají tu půdu a celou tu krajinu vlastně jenom v nájmu. A to znamená už předem, že tedy ti uživatelé asi nemají takový primární zájem na tom, aby prostě ta krajina zkvétala, nýbrž mají především zájem na svém zisku, ale když říkám zisku, nemyslím to nijak ošklivě, prostě oni tam hospodaří, oni musí nějakým způsobem žít a ta ekonomika je pro ně naprosto klíčová. Takže za této situace, pokud se tato základní situace nezmění, a to se teda nezmění, tak je to bohužel na státu a na různých regulacích a pravidlech, včetně tedy pravidlech společné zemědělské politiky, ale zejména teda našich vlastních, aby se to hospodaření upravilo tak, aby skutečně se ten proces té degradace všestranné krajiny vrátil, aspoň tedy zmírnil a obrátil. Takže já doufám, že snad přeci jenom už tohleto
si začali lidé uvědomovat, je v běhu příprava novely zákona o zemědělském půdním fondu. Není vyloučeno, že se to rozšíří na půdní fond širší než jenom zemědělský. Dneska možná jste zaznamenali, že je v běhu vyhláška ministerstva zemědělství, která, nebo nařízení vlády, myslím, to je, že by se nemělo dovolit, aby monokulturní plodiny se pěstovaly na větších plochách než je 30 hektarů, k čemuž biologové říkají, že to je samozřejmě příliš mnoho, že by to mělo být daleko menší, ale zatím se to týká teda jenom těch hrozně ohrožených ploch, ale mělo by to být univerzální. Tak je to snad tedy, doufejme, první krok, protože jeden z takových základních cílů je, aby se navrátila do té jednotvárné zemědělské krajiny také zeleň a s tou zelení samozřejmě i ta živá složka další počínaje mikroorganismy přes půdní život až po nějaké ty ptáky a savce. Moc děkuji. S krátkou poznámkou ještě pan profesor Janský, opravdu jen krátkou poprosím. Chtěl říci, co je vlastně nového aktuálně. Já jsem byl před 2 týdny na celostátní konferenci, která se jmenovala Venkov, byla v klášteře Teplá. Bylo tam skutečně reprezentativní, nějakých 600-700 lidí se tam sešlo. A bylo to moc pěkný, co mi to musím říci líbilo. Vystupovali tam zástupci zemědělců různě velkých, jaksi hospodařících od těch malých přes střední, přes ty velké, velcí nájemci tam vystupovali. A ta diskuze byla velmi tedy kritická místy, docházelo ke střetům v té diskuzi a padly tam těch 30 hektarů, což bylo právě navrženo, aby to bylo ještě zmenšeno, ty plochy. To by mělo pomoct, bude-li to nařízení, nebo bude-li to vyhláška ministerstva zemědělství, mělo by se to uplatnit od příštího roku. To znamená, i s tím budou zaváděny takové prvky, zase půjdu k té vodě, které by měly zadržet vodu v krajině. Budeme zmenšovat ty půdní bloky, budeme znovu vytvářet takové ty zasakovací příkopy, které jdou po vrstevnici, třeba tam povede cesta, bude tam stromořadí kolem toho. Dole bude rybníček záchytný na úpatí svažitého pozemku. My jsme napsali jakou knížku o povodí Želivky a tam to všechno je. Asi 20 autorů, obrázky, návod, jak to udělat. Je tam mnoho myšlenek v té knížce. Děkuji. A ještě předtím, než dám prostor publiku, pojďme se vrátit té etice a k té odpovědnosti. Proč spousta lidí necítí odpovědnost za to, v jakém stavu je dnes krajina v Česku? Jo. Tak tu první věc, kterou řeknu, pravděpodobně všichni v tomto sále znají, že zhruba do toho roku 1960 nikoho nenapadlo, že bychom mohli mít taky odpovědnost za přírodu nebo za stav krajiny. Ty tři etické vztahy, které tady vždycky byly od starověku přes středověk, to byl vztah k sobě, vztah k druhému člověku, eventuálně vztah k Bohu. A najednou jsme zjistili, Rachel Carson píše Silent Spring, začínají environmentální hnutí, a najednou jsme zjistili to, co dneska víme velmi dobře, že země se stala naším etickým protihráčem. Jinými slovy, že můžu, chcete-li, zhřešit nejenom na zemi, ale taky vůči zemi. To znamená, že zemi musím brát jako svého určitého etického partnera. A tohle bylo novum. Dneska už to víme velmi, velmi dobře. To druhé, co chci říct, je to, že ono, krajina je vždycky zrcadlem duše. Jo? Tak jako, řekněme, výtvarné umění nebo architektura, prostě vždycky nějak jaksi zrcadlí stav mysli člověka nebo té společnosti, to vzpomeňme třeba na ty stavby komunismu, vzpomeňme třeba na stavby jiných zemí v jiné době, on to vždycky takhle nějak pracuje. Kim Il-sen ve své době v Severní Koreji nechal popsat ty hory svými citáty, ty písmena z kamenu měla několik metrů, to taky je teda určitý vzkaz. Jo? Krajina je vždycky zrcadlo duše. To znamená, ta odpovědnost člověka za přírodu, to je dneska etický imperativ. No a to třetí, co chci říct, je to, že my tady v té krajině žijeme.
A to znamená, jistě máme tady nějaké kusy země, jako je třeba Boubín, kam teda řekneme, že to bude zóna, kam nebudeme chodit a necháme tam tu přírodu, ať si dělá, co chce, ale ve zbytku té krajiny přece jenom musíme tam nějak žít a musíme hospodařit. Takže já jsem biolog, takže my víme jako velmi dobře, jak třeba velmi s krajinou zamával odsun, protože tam všude, kde se páslo v tom pohraničí, tam to najednou zarostlo. A spousta druhů květin, spousta druhů motýlů, hmyzu šla absolutně pryč. Prostě proto, že nastal nějaký vývoj. A chci říct k tomu jeden konkrétní příklad, který je možná snadno zapamatovatelný. Já jsem tam z jihu Moravy. Tak my tam máme ten Národní park Podyjí a když ten park vznikl, tak se velmi přemýšlelo o tom, že by se ta příroda měla vrátit zpátky do té původní podoby. Prostě tak, aby to bylo pro nás, pro všechny tady v tomhle sále přijatelné. No jo, no, ale zjistilo se, že tam se už několik desítek, stovek let páslo, právě to byli sudeční Němci, a najednou tam vznikla havranická vřesoviště a najednou se zjistilo, že to je cosi tak unikátního, že během těch stovek let se tam dostali speciální druhy kytek, speciální druhy hmyzu, speciální druhy brouku, a tak se řeklo, že to zachováme. Že to už je něco jako tak cenného, ano, je to vytvořené lidmi, nemělo by to tam být, ale najednou tady tenhle kousíček přírody je cosi tak důležitého, že ho budeme ochraňovat. Takže dneska se to řeší tak, že teďka s velkou slávou NP tam dotáhlo ty koně, které tam dělají docela velký kus práce, a jinak tam jsou vždycky přes léto stáda ovcí, které vlastně trochu simulují to pastevectví. Není to ekonomicky úplně výhodné, ale je to výhodné prostě pro ten kus krajiny, protože najednou jsme si řekli, že tohle stojí za to. To znamená, někdy musíme velmi hluboce uvažovat, co s tou zemí vlastně chceme dělat, jakým způsobem ji chceme zachovat a jaký je teda vlastně náš cíl, jak by ta krajina měla vypadat, s tím, že pořád musíme brát v potaz, že tady těch 10 milionů lidí, kteří z té krajiny určitým způsobem žijí. Děkuji. Prostor pro vás. Jsme zhruba v polovině panelové diskuze. Teď si můžete ptát na otázky, které vás zajímají ke vztahu k přírodě, k té krajinné složce, dopady klimatických změn. Nějaké dotazy? Pokud tady nejsou, tadyhle, tamhle pán. Dobrý večer. Já bych se chtěl právě zeptat speciálně Marka Orkováchy. Jak vidí budoucnost té technologie CRISP, kterou Číňani ve všech směrech tlačí kupředu bez ohledu na nějaké naše evropské nebo euroamerické limity vědeckého jakéhosi bádání. A jestli oni se nakonec nestanou právě díky tomuhle technologickému naskoku opravdu tou světovou vůdčí supervelmocí, která ovládne svět i díky tady tomu. Děkuji za to, Tas. Sice je to trošku mimo téma, a no, pán pravdě... Úplně ne, úplně, dobře. Úplně ne. Tak na začátku vtípek, toto je přesně ta otázka, kterou by mě žádný student nepoložil, protože by viděl, že dalších 90 minut je ztraceno. To je technologie, která má obrovský dopad na ekosystémy, a já to zkusím říct několika větami. Nemám to řešení a zkuste nějaké vymyslet. CRISPR jsou známou technologií. 23. října teď v Nature byla publikovaný článek o Prime Editing, což jsou CRISPR druhé kategorie. Technologie je mnohem jemnější, mnohem preciznější, mnohem citlivější. A najednou všechny ty věci, o kterých se snílo, tak řekněme od toho roku 2013, tak najednou jsou velmi, velmi reálné. A zkusím říct 3-4 věci, jak by to mohlo ovlivnit ekosystémy. Tak to první a nejznámější je to, že každé 2 minuty na této zemi zemře nějaké dítě na malárii. A byť ty počty klesly, tak pak se zastavily. 435 tisíc lidí zemřelo na malárii v roce 2017. 90% je subsaharská Afrika, pokud se nepletu. A my úplně nevíme, co s tím. A pomocí technologie, která se jmenuje Gene Drive, a která využívá vlastnosti těch takzvaných CRISPRů, tak umíme udělat jednu fintu, která je až ďábelská,
která způsobí to, že všichni ti samečci komáru rodu Anopheles, protože z 3500 druhů komáru malárii přenáší jenom tři druhy sensu stricto, Colusi, Arabiensis a Gambiae. A my do těch komárů dokážeme dát systém, který způsobí, že všichni samečci budou v pořádku, ale ten systém přenesou dál a všechny samičky budou sterilní a chcípnou. Tak teď si představte, co se s tím stane. Vypustím toho teoreticky. Jednoho komára bude mít několik samčích potomků, ti zase spáří divoké samičky a postupem času my tu populaci vlastně vylikvidujeme. A my vůbec nevíme, jak fungují ekosystémy. Já to už víme od toho, od biosféry 2. My moc jako netušíme, ano, víme, že se nějaká zvířata těmi komáry živí, nějaká zvířata se živí těmi zvířaty, které se živí těmi komáry, pak taky víme, že ti komáři můžou nějaké rostliny opylovat. Nikdo na světě si neumí představit, jak to zamává s těmi ekosystémy. Co byste udělali? Jo? Druhá varianta. V Austrálii, jak je jejich zvykem, tak vysadili hodně jedovatou žábu Rhinella marina, což je středoamerická žába a severní Argentina, která se vyznačuje tím, že taky žere mršiny a samozřejmě to zhavarovalo, prostě úplně špatný nápad a teď se jí snaží zbavit a to nejde to. Ta žába je velmi toxická. Otázka zní, jestli pomocí technologie Gene Drive bychom neměli rozšířit do té populaci geny, aby ta žába nebyla toxická. Šli byste do toho nebo ne? Jo, takže uvažuje se, že pomocí technologie Gene Drive třeba zkusíme udělat to, že bychom různé druhy hmyzu, že bychom jim zpátky vrátili rezistenci vůči pesticidům, že bychom je prostě znevýhodnili, trošičku je poškádlili, že bychom třeba některým plevelům způsobili to, že by měli menší velikost a byly by méně konkurenceschopné, anebo naopak, všichni známe tu kauzu těch středoamerických žab, které začaly vymírat na velmi závažné plísňové onemocnění, no, že bychom pomocí technologie Gene Drive do nich dali gen nebo geny, které by způsobily odolnost vůči těmto plísním. Teď je obrovská otázka, jestli byste do toho šli. Jo? Otázka sociologická. Když to uděláte, musíte se domluvit se všemi státy, protože ono to nerespektuje hranice státu, pravda. Vůbec nevíme, co by to udělalo s ekosystémy. A teď najednou je ta otázka, jestli si takhle máme hrát s přírodou, anebo ne. A je to otázka, na kterou já nemám odpověď. Já vám moc děkuju. Pojďme se vrátit zpátky do toho měřítka českého, k klimatu. Prosím. Jsem byl vyvolán, tak já bych tady chtěl mít několik poznámek, jak je to s ovzduším v našem státě. Tak je potřeba říct, že skutečně za těch 30 let se to výrazně zlepšilo. Nicméně, když se podíváme, jaké jsou problémy se znečištěním ovzduší na západ od našich hranic, tak problémy, které tady máme, tak tam nemají, protože my tu máme zvýšený koncentrace jemných prachových částic. Sice dodržujeme standard Evropské unie s výjimkou Moravskoslezského kraje, nicméně Světová zdravotnická organizace doporučuje koncentrace 10 mikrogramů na metr krychlový, s čím se setkáme na Šumavě, v Karlovarském kraji, v Krkonoších, v Jeseníkách. Tak to je bod číslo jedna. Zejména s čím je tady problém, je s koncentracemi benzoapyrenu, kdy zase nejhorší situace v Moravskoslezském kraji díky průmyslu a v oblasti Ostravy, Bártovic, Radvanic ty koncentrace dosahují 8 až 10 nanogramů na metr krychlový, kromě bezrovnání se standardem 1 nanogram a je to jedna z nejvyšších koncentrací v celé Evropské unii, kde soutěžíme teda s asi třema lokalitama v Polsku. Je potřeba říct, že podle oficiálních údajů 62% naší populace je vystaveno koncentracím benzpyrénu vyšším, než je ten standard, kdy už je prokázaný, že ty koncentrace nad 1 nanogram vám dělají genetické poškození. Takže na základě toho musíte předpokládat, že budou vyvolávány změny, které se nám budou převádět do dalších generací. A pak tady máme ještě zkušenost z minula, a to je velký dluh vůči populaci v pánevních okresech severních Čech,
že vlastně díky té zátěži, která tam byla v 70. a v 80. letech, takže dneska v této populaci máte střední délku života o 2 roky, jak muži, tak ženy, kratší než je průměr České republiky. V Praze je to naopak o 2 roky lepší díky lepší dostupnosti lékařské péče. Ale když se diskutuje o těch klimatických změnách a jak na to naše populace bude připravená, tak vzhledem k tomu, že si myslím, že ta populace v severních Čechách tam může být zvýšeně senzitivní, že se tam budou zjišťovat různá onemocnění ve větší frekvenci než v jiných částech státu. Vzhledem k tomu, že se vám tam v 70. a 80. letech rodilo 2x víc než v jiných částech našeho státu novorozenci s porodní váhou pod 2500 gramů, což je určitá funkční nedostatečnost, tak až těmhle těm lidem bude víc než 50 let, tak se u nich musí předpokládat zvýšený výskyt diabetu, kardiovaskulárních onemocnění a teď se uvažuje taky Alzheimer. Takže by bylo potřeba zaměřit prevenci právě v těchto oblastech, aby se pro ty lidi něco udělalo. Moc děkuju. Prostor pro dotazy. Pán vzadu. Já jsem tady asi před 4 nebo 5 lety byl na panelové diskuzi o české krajině. Byla to panelová diskuze odborníků, moderoval to pan profesor Fanta a myslím, že pan profesor Moldán tady byl taky přítomen. Čekal jsem od těch odborníků, že především budou formulovat, jak si představují českou krajinu, jak by měla vypadat. Bohužel jsem se to nedověděl a pak jsem se ptal mnohokrát těch odborníků a nikdo to nevěděl. Já jsem prostý technik a u nás je to tak, když si formulujeme cíl, tak pak hledáme cestu. A ta formulace toho, jak by měla být česká krajina, která musí splňovat mnoho a mnoho funkcí, ta je ta podstatná. A pak se můžeme bavit o té cestě k tomu. Ale tohle jsem nikdy neslyšel. Děkuji. Prosil pány, jestli by mi na to někdo odpověděl. Děkuji, děkuji. Já teda zhrnu tu otázku a poprosím tedy všechny tady zde přítomné, aby to zkusili formulovat třeba ve 2, ve 3 větách. Jak by měla vypadat krajina tak, aby byla jednak, jestli jsem to správně pochopil, soběstačná nebo udržitelná, aby byla zdravá? Aby splněla řadu funkcí, které my od ní očekáváme. Musíme tak uvážit to, že jsme civilizace, která má svoje určité požadavky. Jinými slovy, tak, jak má vypadat krajina tak, aby správně fungovala a plnila veškeré funkce, tak zkusíme tedy v tomto případě zleva. 2, 3 věty, prosím. Měla by být především daleko více rozčleněná, než je dnes. Měla by být tedy pestrá. Z mého hlediska by měla splňovat funkci na zadržování vody především, což je podle mého názoru teď nejzávažnější problém. To znamená, musíme udělat všechno pro to, aby byla velmi členitá a aby jsme byli schopni v ní tu vodu udržet. Děkuji. Taková, aby splňovala to, co po ní chceme, to znamená, aby nám dělávala ty známé ekosystémové služby, aby pro nás byla zdrojem obživy a toho, co potřebujeme, musíme něco jíst a tu a tam z něčeho vyrábíme tady ty lavice, aby zároveň ale byla místem odpočinku, rekreace, inspirace pro malíře, místem duchovním a zároveň, aby splňovala to, že bude pestrá a že v ní bude silná biodiverzita, protože nemusíte souhlasit, soudím, že to kulturní bohatství národa, že to není jenom Karlštejn nebo Zelená hora, modlitba v kameni, báseň v kameni, ale že to je taky ta druhová pestrost rostlin a zvířat, které tady máme, z nichž mnohé jsou tady a nikde jinde na světě. Takže i my máme svoje endemity a toto považuji za prostě kulturní bohatství národa, které je potřeba si hýčkat a chránit. Děkuji. Především bych chtěl říct, že není úplně pravda, že by naši odborníci nevěděli, jak má ta krajina vypadat. To se samozřejmě dá
pokud chcete studovat literaturu, tak se to dá velmi dobře najít a speciálně pan profesor Fanta je jeden z těch, kteří to dovedou formulovat velmi přesně. Ale já bych chtěl říct něco trošku jiného, zcela konkrétního, už tady moji předřečníci, když hovořili, tak dvakrát jsem slyšel termín pestrá krajina. A já bych chtěl říci, že informovat v podstatě, že existuje teda v České republice Svaz soukromého zemědělství České republiky, což je po mém soudu velmi úctyhodná instituce. A tento svaz vyhlásil soutěž mezi soukromými farmáři, který se nazývá právě Pestrá krajina. Ta soutěž probíhá každý rok a má svá pravidla, jak má ta pestrá krajina vypadat, a letos zase bude při příležitosti Farmy roku, to je taková každoroční příležitost, takové hodnocení, jak soukromí zemědělci tedy hospodaří, bude vyhlášeny ceny pro tuhle tu pestrou krajinu. Takže v zásadě to dobře víme, jestli se chcete na to podívat, tak snadno se to najde na netu Pestrá krajina Asociace soukromého zemědělství. Děkuju. Já bych snad na tohle to navázal, právě zmiňovaný profesor Fanta a doktor Petřík tady organizovali v této místnosti semináře, jak by se měla tato problematika řešit, a bylo pozoruhodné, že tam vystupovali právě někteří soukromí zemědělci z jižní Moravy, kteří prokazovali, že i z ekonomického hlediska lze hospodařit takovým způsobem, že splňujete ty představy, jak by to mělo správně vypadat. A jiným příkladem tady byli lidi z Francie, kdy se dneska tam na těch zemědělských plochách vysazují vždycky pruhy stromů, myslím, že šířka mezi tím je asi tak, abyste se do toho dostali s kombajnem, takže asi 5 metrů, a že tímhle způsobem dochází taky k lepšímu zadržování vody. A kromě toho tvrdí, že při tomhle způsobu hospodaření jsou ty finanční výnosy asi o 30% vyšší. Děkuji za odpověď. Já jestli k tomu mohu dodat, tak já si myslím, že především, a s váma naprosto souhlasím, bych si měl nadefinovat, co vlastně ta krajina má být. Že jo? To znamená, asi těžko budeme chtít, aby krajina v Polabí produkovala lososy, jo? Nebo verliby, nebo podobně. To je jedna otázka, jedna ta poloha. A druhá ta poloha, si myslím, že především by ten vývoj a ta konstrukce krajiny měl směřovat tomu, aby ta krajina byla schopná pojmout, by natolik robustní, aby určité oscilace a extrémy dovedla zvládnout. Samozřejmě nikdy nemůže krajina zvládnout 100letou nebo 200letou vodu. Prostě to si můžeme tady namlouvat, že jsme měli mít lesíčky a tohle, prostě když přijde takhle strašná voda, tak ta krajina to prostě nezvládne. Ale nadefinoval tu funkci té pestrosti té krajiny, aby byla svým způsobem určitě rezistentní na tlumení těch určitých oscilací, které se pravidelně prostě vyskytují. Děkuji. Dobře, já bych si dovolil ještě poznámku k tomu. K tomu, abych se mohl rozhodovat, tak bych měl vidět, jak ta krajina vypadala kdysi. My jsme sem přišli, jako lidstvo sem, nebo lidi sem přišli, a aby se uživili, tak si sem přinesli pro obživu rostlinstvo, které se nehodí do této oblasti. Přinesli si sem trávy, které je ze stepí, a tam je jiné klima, než bylo a než je teda tady. Jakmile jsme se začali množit a bylo nás čím dál tím víc a potřebovali jsme se uživit, tak jsme tu krajinu tak změnili, že se dostáváme do konfliktu s tím, co tady bylo, co je tady původní. Já jsem neslyšel třeba od úvodníků, že tohle to zvážili vůbec, že sem zanášíme rostlinstvo nebo materiál, který tady nikdy nebyl původní, a že teda nutně musí docházet k těmhle těm dopadům, který teď tady řešíme i s vodou třeba.
Já děkuji určitě a jenom krátce, abychom mohli se posunout dál. Prosím vás, vy jste narazil na jeden velký problém a to je ta otázka, jestli teď v tak šíleně měnící se prostředí jsme ještě schopni definovat, co je původní. A je schopno to původní. My třeba moc dobře víme, že Znojemská a Břeclavská už dávno nejsou obilníci republiky a ty farmáři hledají alternativy a třeba se tam pěstuje kivy. Bylo původní. Chci jenom upozornit na to, že ta otázka toho, co bylo původní a co je teď velmi složitá v tom dramaticky se měnícím prostředí. Jaké rostlinstvo se vyskytovalo v této oblasti před neolitem třeba. Než přišel zemědělec usedlý, který ji začal takhle měnit. Já takový trošku podsedět. Teď se točíme v kruhu, protože, jsem to správně pochopil, tak v tuto chvíli už je skoro jedno, co bylo tady původně před neolitem, protože tak změnícím se klimatu bych spíš měl položit sugestivní otázku, kdy se znovu budou na Moravě pěstovat melouny. A jaká je odpověď, pane profesore Marku? Já to nevím. Děkuju. Tak pojďme se posunout dál. Má ještě někdo dotaz ke dopadám klimatické změny na českou krajinu? Tady určitě vpředu dotaz. Počkejte si na mikrofon ještě chvíli. Děkuju. Já bych možná jenom, pardon, přeformuloval tu otázku, kterou měl kolega s tím neolitem na nějakou jinou. Možná, když jedete třeba do Německa, tak vidíte, že ta hranice v Německu vidíte z dálky, jak oni mají každý kousek něco mají udělaného. Ten člověk tam tu krajinu ovládá. A u nás samozřejmě z historických, z různých jiných hledisek je před tou hranicí někde to horší, někde lepší, ale ta krajina si trochu žije po svém. Zase z hlediska takového jako principu v uvozovkách, řeknu krajinářsko-malířského, tak je ta naše krajina hezčí. A tak jenom chci říct, jestli z té otázky původní, která byla, tak ta krajina je nějaký partner, který nám možná bychom měli nechat trošičku vůle a najít tu možnost, aby se vyslovila a trochu někam zavála něco, ne, že to všechno upravíme jako přesně podle nás, ale opravdu myslím, že ta estetika hraje velkou roli i v té duši národa, i v té duši národa se trošku lišíme a že to má svý určitý kouzlo, ale tím samozřejmě nepledu za to, aby jsme to nechali spustnout. Jo? To samozřejmě všechno, co jste řekli, souhlasím s tím. Ale v té pestrosti bych té krajině trochu nechal malinký slovo. Tak. Ano, nesekejte trávu na zahradách. Děkuji. Prosím, nesekejte. Děkuji spíš za komentář, než za otázku. Někdo další? Má někdo dotaz? Někdo? Tady? Vpředu ještě pán. Děkuji. Já mám teda dotaz, ale už trochu k jinému tématu. Zatím jsme se bavili o adaptaci na ty klimatické změny, ale nebavili jsme se o tom, jak to teda jako bude dál. Když se člověk podívá na zprávy IPCC, tak vidí, že teda pokud se splní Pařížská dohoda, tak se klesne ke konci století z 6 stupňů na 3 stupně. Podle Williama Nordhause, co dostal Nobelovu cenu za ekonomii v loňském roce, tak to vypadá, že tak 4 stupně jsou tak jako ekonomické optimum. Za téhle situace, což je teplota, které se nejspíš tady dožijou ta mladší generace, a za téhle situace mě by zajímalo, jak by ta krajina vypadala v té střední Evropě. Moc děkuji za dotaz. Pojďme se tedy posunout do budoucnosti. Jak bude krajina vypadat? Ne tedy při hranici 1,5 stupně, jak jsme se zavázali, jak se zavázali politici v Paříži. Pojďme se podívat na tu spíš skeptičtější a podle mnohých odborníků i reálnější variantu 3 stupně Celsia. Jak se krajina promění, jaký to bude mít dopad, 3-stupňová změna. Znovu poprosím, ale tentokrát opravdu 2-3 věty, vezmeme to tedy z druhé strany tentokrát. Myslím, pane Pískala, že vy to moc dobře víte. Budeme mít tornáda, budeme mít hurikány. Děkuji. Pane docente Šráme, jaký bude mít 3-stupňové oteplení, aby tady ještě no dopad... Tak... nejen tedy na krajinu, ale třeba i na společnost a na zdraví. No tak já si myslím, že to určitě bude urychlovat proces stárnutí. Děkuji, pane profesore Moldane. Tak je to samozřejmě věštění z křišťálové koule, protože si to asi málo kdo dovede představit. Každopádně si můžeme
můžeme vzít do úvahy, jaké změny zažíváme dnes. To znamená, u nás v České republice, vy to víte líp než já, je trošku nadprůměrné zvýšení teploty víc než o jeden stupeň. A víme, že už to má zcela zřetelné vlivy. Ostatně, když se podíváme, co říkají zástupci lesníků v současné době, tak ti tvrdí, že celá ta kůrovcová kalamita, kterou všichni zažíváme, je způsobena především změnou klimatu. Nechci sahat lesníkům do svědomí, ale prostě jisté je, že ta změna klimatu na to velký vliv má. A to je jedna z věcí a o té vodě už jsme hovořili, jestliže bude tepleji, jakože tedy předpokládáme, že bude, a zatím nejsou známky toho, nebo ty modely neukazují, že by se nějak zásadně změnil, ostatně Michal už to zmiňoval, že by se změnil celkový objem srážek, ale změní se jejich rozložení. A teď zůstaňme u toho objemu, jestliže bude stejný objem srážek a bude teplej, tak se samozřejmě zvýší výpar a to nebezpečí sucha bude daleko větší. Takže to je jeden z trendů, které můžeme očekávat. Radim zmínil nemocnost a stárnutí, tak můžeme také si uvědomit, že to tady zatím nepadlo, že se určitě setkáme s daleko větším výskytem různých patogenů, které zatím byly spíše v těch jižnějších krajinách. Takže to je další věc a zcela určitě se, když pominu ty lesy, tak se velmi zásadně promění složení naší biologické rozmanitosti, především tedy rostlinstva, ale na to samozřejmě vázané všechny ostatní složky ekosystému, takže zase si to můžeme tak trošičku prodloužit, ty trendy, které už dneska zažíváme, včetně změn délky vegetačního období, posunů, květení, různé ty fenologické jevy a podobně. Takže asi v tomhle smyslu. Děkuji. Marek Vácha? Krátce to bude těžký. V letě 2018 u nás odešly smrky a spousta borovic na Jižní Moravě. A dneska se má za to, že to nebylo ani kvůli kůrovci, ani kvůli tomu suchu, které tehdy bylo, ale prostě proto, že tam nepatří. Že to prostě jednou muselo přijít. Ta změna o 3 stupně je cosi tak velkého, že zastávám názor, že to je naprosto nepredikovatelné. My skutečně jako nerozumíme tomu, jak ty ekosystémy vlastně vůbec fungují a tam může nastat tolik změn a ten ekosystém se může natolik rozvlnit, že ty změny, které přijdou, jsou mimo naši fantazii. A ten evropský kontinent má ještě jednu drobnou nevýhodu z pohledu biologa. Mírné pásy v Americe tak mají daleko větší druhovou rozmanitost, protože ten kontinent je rozložený severojižně a když přicházely různé změny klimatu, tak ty druhy mohly postupovat nahoru a dolů. U nás ne. My máme mnohem menší druhové bohatství, takže i změna o 3 stupně, která teda je hodně razantní, tak ta teda může hodně zamávat s biodiverzitou a ty následky jsou nepredikovatelné, protože netušíme, jak to vlastně funguje. Obraz není můj. Když odstraníte z toho ekosystému jeden druh, tak se nic nemusí stát. Křídlo letadla je přinitováno k tomu trupu mnoha a mnoha nýty. Když jeden nýt odstraníte, tak to se nic neděje. Když odstraníte druhý, třetí, pátý, sedmý, tak se taky ještě nic neděje, ale pak v jedné chvíli už se něco děje. Takže když přijde k takové velké teplotní změně, tak těch proměnných tam je tolik, že v tuto chvíli je to opravdu věštění z křišťálové koule a cokoliv řeknu, tak je vlastně hloupost. Děkuji. Pan profesor Danský? Já budu mluvit jenom k vodě, protože pánové tady jiná témata nadnášejí a
Já jsem nejlépe cítím v té vodě. Jak už řekl profesor Moldan, bude se nám zvyšovat výpar. Bude se voda oteplovat, budeme mít stále výraznější problém s eutrofizací, takzvané eutrofizací vody. To, co dneska máme, ty zelené návesní rybníky, budeme jich mít víc, budeme mít zelené přehrady. I řeky budou zelené při 3 stupních navíc. Budou delší období sucha a hlubší. Zatím jsme nezažili skutečně výrazné sucho, které by třeba trvalo 2-3 měsíce. To tady pravděpodobně bude. Budeme mít i opačný extrém. Budou tady častější povodně, které budou rychleji za sebou. Především letní povodně z přívalových dešťů. Už nebudeme mít i zimní povodně. Bude jich málo. My jsme tady 150 let měli, když bilancuju jenom měrný profil na Vltavě v Praze, kde se měří od roku 1825 a je nejstarší v Evropě a na světě, tak když bilancujeme povodně, tak vždycky tu převládaly 150 let zimní povodně. Zhruba 3/4 jich byly. To se změní, budou převládat povodně letní z přívalových dešťů. Bude neustále klesat hladina podzemní vody. No a teď bychom měli asi na závěr mluvit o adaptačních opatřeních, protože co s tím budeme dělat? To je to důležité. Že jo? To a kdy nechal... začneme? A konkrétně, co s tím budeme dělat? Tak například k tomu výbaru, jenom řeknu jednu věc, ono je to mnoho. To je prostě na celý den, nebo na půl dne diskuze. My budeme třeba si schovávat vodu do podzemí. Z doby, to, co se dělá v takovém světě, kde půl roku prší a půl roku je sucho, už někde takové mezinárodní projekty vznikly. Když máme vody nadbytek, tak si ji schovejme, ale aby se nám nevypařila. Takže už v současné době výzkum ústav vodohospodářský řeší 6 lokalit, kde bude takzvaná umělá infiltrace, vsakování povrchové vody do podzemí. A tam si ji budeme brát z těch hydrogeologických nepropustných struktur. Například, už se na 2 lokalitách teď pracuje v této době. Jo. Takže řada věcí už nějak se rozběhla, těch adaptačních. Děkuji. Taky další dotazy? Určitě. V této souvislosti mě napadá, že už se stalo ve Francii, že museli odstavit atomovky, protože v řece nebylo dost vody a nebyla dost studena na to, aby to ochladila ten cyklus. Takže potřebujeme stavět u každé atomovky přehradu další, aby jsme to uchladili, aby vůbec byla provozovatelná? Určitě, no jasně. Já se dost často jsem přírodovědec a mám problém na konferencích, kde jsou inženýři a přírodovědci dohromady. Ono to tu bylo vždycky. Jo. A když se řekne slovo přehrada, tak v české zemi je to skoro jedovaté slovo. Spousta lidí v národě reaguje až tak tvrdě, že je to nepřátelská úplně reakce. Nedávno jsem se takhle střetl s vodohospodářem z povodí Vltavy z Plzně, který tvrdě vyznává teorii, už žádnou přehradu, ani jednu nádrž. Samozřejmě, že musíme postavit. A pokud chceme další blok v Temelíně nebo v Dukovanech, tak té vody je tam málo. Přehrada pod Budějovicemi se stavila jenom kvůli Temelínu, jinak by tam nebyla. Představte si, že nebude mít dost vody na chlazení reaktorů. Absolutní katastrofa. Na to musíme být připraveni. Takže budou přehrady. Ano, budou další přehrady. Musí být nejen kvůli atomu. Je mnoho dalších důvodů. My budeme přecházet na zásobení z povrchových zdrojů. Té podzemní bude málo. Takže malé přehrady na přítocích přítoků, ne na hlavních tocích. Děkuji. Nějaký další dotaz k už i teda k adaptačním opatřením? Určitě tady vzadu, začneme vzadu. Myslím na vás. Já teda nevím, jestli to budou adaptační opatření, ale se chtěl zeptat, jak to vyzerá s eventualitou, že se změní tok Golfského proudu, jaký to bude mít vlastně jako dopad na Českou republiku a či to naozaj je vůbec pravděpodobné. Já jsem se to dočítal nedávno. A... Děkuji za dotaz. Děkuji za dotaz. A... Já se tady obrátím na vás, kvůli vám, tady
lidé přišli. Jak to dopadne? Jak reálná je pravděpodobnost, kterou už teda z geologické historie známe, a to je odklonění Golfského proudu? Bude klima u nás naopak čelit spíš ochlazení? Je tedy pro Evropu větší problém ochlazení než oteplení? Pane profesore Marku, se tváříte. Ne, jako samozřejmě tyhle ty úvahy jsou zcela relevantní. Já si to prostě nějakým způsobem furt ještě nedovedu pořádně představit. Tak ochladí se ta Evropa, tak zase budeme najednou jak si přemýšlet o tom, jak se budeme adaptovat a jde o to, o jaké to ochlazení se jedná. Je pravda, že ten efekt toho Golfského proudu, že je nejkrásněji vidět, přejete ze Švédska do Norska, že najednou se prostě odstnete pod vlivem toho Golfského proudu a ta vegetace tam vypadá úplně jinak, že lesy jsou mnohem severněji třeba, než v tom Švédsku. Já si netroufám, víte, vždycky jsem říkal, že je lepší říct nevím, než působit jako hlupák, nevím. Děkuji. Obrátím se tedy na hydrologa a geografa, pana profesora Janského. Já také učím oceanografii a občas něco slyším v Paříži na mezivládní oceanografické komisi, tak spíš co tam slyším, řeknu. V podstatě už teď se zeslaben Golfský proud, ta hlavní větev, co jde k severnímu mysu Evropy, ale zesílil levotočivý Irmingerův proud, který omývá Island, a Grónsko jižní. A zesílil Kanárský proud, který zase jde k severu a omývá teda třeba Španělsko a západní Afriku. Takže něco se s tím Golfským proudem děje, ale samozřejmě i ty největší světoví experti si lámou hlavu, co bude dále. Ale to Grónsko, že se takhle rychle otepluje, jako vlastně nejvíc těch zaledněných území na světě, tak i ten Golfský proud, jeho zesílení té větve levé, má také, není to jediný důvod, ale je to také ovlivnění. Každý rok 400 gigatun vody uvolní grónský ledovec. To je nepředstavitelné množství. Já se tady ještě vrátím k té otázce. Stačí mi pouze ano, ne. Hrozí tedy Evropě, nebo je ta varianta, že bude spíš problém ochlazení než oteplení, vůbec reálná? Já si myslím, že v daleké budoucnosti, což znamená třeba na konci 21. století, k tomu může dojít a spíš jsem pro to ochlazení než pro oteplení. Děkuji. Nevím. Děkuji. Tak, nějaká další otázka? Nebo jestli to takhle stačilo? Tady určitě otázka vepředu. Dobrý večer. Já se zeptám na něco trošku jiného. Domníváte se, že výchova k ekologii a ke vztahu k přírodě na všech stupních vzdělávacího systému je dostatečně kvalitní jak z hlediska dotace, počtu hodin, tak z hlediska kvality učitelů, kteří toto učí naše děti? To je jedna otázka. A potom, co byste si představovali, o kolik asi procent byste měli mít větší rozpočty ve vašich institucích? Děkuju. Moc děkuji za dotaz. Já začnu uprostřed, u pana profesora Moldana. Je vzdělání, to je strašně důležité téma, je dostačující? Je to samozřejmě otázka do pranice, bych řekl. Rozhodně není a já musím říct, že zrovna tento týden jsem velmi se rozlobil a rozčílil a napsal sprostý dopis, což dělám velmi málo kdy, a to do redakce Učitelských novin. A jestli někdo z vás zná tento plátek, tak doporučuji, aby když ho vidíte z dálky, to vemte, zmačkejte, vyhoďte. Protože je to absolutně strašná věc. A tam 19. října vyšel článek, naprosto skandální, od jakéhosi Lukáše Doubravy. Řeknu to zcela veřejně. A ten článek se jmenuje Klimakult. A je to
5 stránek naprostých nesmyslů, pomluv a ještě i obscéností a je to prostě něco neskutečného. A prostě, když si představím, že o klimatu, nechci teď hovořit celkově o úrovni ekologického vzdělávání, už jsem řekl, že je na špatné úrovni, ale chci speciálně říct něco o tom klimatu. To si dovedeme představit, je to věc poměrně nová. Dřív to před nějakými 20 lety, řekněme se, tak nějak sice samozřejmě bylo známo, co je klima a podobně, ale ta současná klimatická krize rozhodně nebyla vůbec jaksi známa i jenom pár odborníkům. Takže je celkem velmi pochopitelné, že dnešní pedagogové, paní učitelky, páni učitelé se s tím ve škole nesetkali a bohužel musím říct, že v současné době ta literatura, která je na trhu, není dostatečná a navíc ti učitelé jsou zavaleni tak nejrůznějšími povinnostmi a podobně, že si nedovedu představit, že by prostě po večerech nějakým systematickým způsobem se vzdělávali a studovali o klimatické krizi. A teďko dostanou článek v učitelských novinách. To by člověk řekl učitelské noviny, že to tak jako je něco takového spíš oficiálního, zaměřeného na ty učitele a dostanou prostě 5 stránek příšerné masáže, nesmyslů, prostě to, čemu se říká fake news, tak v krystalické podobě. Takže to je obraz teda současného vzdělávání, bohužel tedy současného vzdělávání v oblasti ekologické. Moc děkuji. Já ještě, než se dostaneme kousek dál, ještě bych rád, aby se zodpověděla i ta druhá část otázky a využiju tedy toho, že tady s námi pan ředitel celého ústavu globální změny, pan profesor Marek. Dává společnost, potažmo česká vláda, na výzkum změny klimatu a na informování o změně klimatu dost prostředků, dost peněz? Teď si asi u mě řeknete, že jsem strašně divnej. My nemáme problém. Děkuju. Výborně. Já bych totiž posunul tu otázku kousek dál, protože byť tedy jsme se shodli na tom, nebo shodli jste se na tom, že to vzdělání není dostatečné, ta informovanost zejména u těch nejmladších není tak velká, jak by mohla být. Nicméně zrovna teď vidíme to, že právě ta nejmladší generace projevuje o změnu klimatu největší zájem. Znamená to, že změny klimatu se budou projevovat i ve velkých změnách ve společnosti? Pane Vácho. Tak já to zkusím říct co nejkratší. Jo. Tak té otázce jistě už byla narysovaná odpověď. Já si myslím, že to musí jít zdola. Představte si, že jste ředitelkou gymnázia a máte zvážit ekologickou výchovu. Tam je tvrdý darwinismus. Vy potřebujete, aby se vám děcka dostali na medicíny, farmacie, na všechny vysoké školy a potřebujete to do nich dát. Obrovský boj o hodiny, abyste učila ekologickou výchovu, jako to vám teda nezvýší dobrý čísla. Jo? Ono to jde ze spodu, kdy existuje velká skupina velmi obětavých lidí, kteří nemají žádné, nebo neměli ve své době žádné dotace od státu, Aleš Máchal, který zakládal Lipku a Rezek Vítek a všechny tady tyhle organizace a třeba ale i skauti a podobně, kteří v těch 80. letech byli považováni za blázny, kteří do toho dali obrovské množství svého času a energie a hle, ty jejich dětičky dneska jsou primáři nemocnic, ředitelé firem a to, co se v té Lipce naučili, v nich zůstalo. To znamená, ono to jde mnohem lépe zdola a myslím si, že není úplně dobrá strategie spoléhat na to, že nám stát něco zhora dá, eventuálně žehrat na to, že nám dává málo a že se nedá nic dělat. Dá. Pravda. Trochu romanticky, ti, kteří to takhle dělali v těch 80. letech, tak mají jistotu, že se pravděpodobně dobrého ovoce své práce nedožijí.
Ono to bude vidět to, co zaseli za 20, 30 nebo 40 roků, kdy už tady ti vedoucí budou dávno po smrti, ale přesto je to úkol, prostě, do kterého musíme jít čelem a musíme ho dělat. Musíme ho dělat. Pak ta druhá otázka je ta střední generace, jo, kdy celý ten problém ochrany přírody je to jistě víme všichni, že to je problém, který není řešitelný politicky. Jo, protože dneska velmi dobře známo, že ta politika myslí na ty 4 roky dopředu, maximálně na 8. Ale tady najednou musíme myslet o 2 generace dopředu, a to žádný politik na světě nezavelí k utahování opasků, jehož příznivé změny se dotknou až našich pravnuků. Jo? Tohle, prostě ta politika tohle neumí. A najednou tady vzniká jako velmi zajímavá skupina těch středoškoláků, kteří si zdá se mi tady tohle uvědomují a najednou myslí v těch dlouhodobých perspektivách a jsou schopni myslet, řekněme, out of the box. A samozřejmě mnohým z nás se mnoho věcí na tom absolutně nelíbí a posmíváme se na to a podobně, ale důležité je, že to jsou tápavé pokusy vyřešit problém, který úplně vyřešit neumíme, ale zkoušíme jednotlivé možnosti. Takže mně tady tohle všechno je velmi sympatické a myslím si, že možná z profesionální deformace, že to je založeno možná ne na nějakých penězích, které tečou zhora, jako spíš na obětavosti vlastně bezejmenných lidí, kteří ale tímhle způsobem píšou dějiny. Děkuji. Pan profesor Dánský se ještě hlásil o doplnění. Já bych chtěl říci, že si myslím, že se něco děje opravdu od spodu. Jednak jsou to ty problémy, které se dozvídá i mladá generace, snaží se k tomu přispět, k řešení. A já jenom řeknu konkrétní věci. Zítra jdu na konferenci Gymnázia Keplerova, která je věnovaná změně klimatu a říkají tomu vědecká konference. Trvá 3 dny. A mladí tam 3 dny diskutují o změně klimatu a dopadech na naši společnost. Takže to je úžasné. Včera jsem byl na rektorátě otevírat výstavu Voda a civilizace v podvečer a byla tam demonstrace studentů Filozofické fakulty, sice jednak proti panu rektorovi, ale pod pláštíkem změny klimatu. Zajímavé bylo, že jsem se jich ptal, z jaké fakulty jsou, tak sami filozofové, žádný přírodovědec, a o změně klimatu v podstatě nevěděli nic ty filozofové. Tak jsem tam s nimi chvíli mluvil, říkal si, no dobře, tak to je jenom jaksi nějaká taková politická spíš akce, ale diskutujme, říkejme to mladým, říkejme studentům, že musí být aktivní. Možná, že ta Greta je ovlivnila, že chtějí teď také diskutovat, ale nesmí to být chaos, jo? Musí to být racionální. A včera jsem viděl na rektorátě naprostý chaos teda. Oni tam i přespávali potom. Ve jménu změny klimatu vytýkali rektorovi UK, že s tím nic nedělá. No tak to jsem odešel už pak, když jsem to slyšel. Děkuji. Já tam ještě vzadu jeden dotaz, pak rychle tady. A no, dotazy se množí, super, to je skvělé, prosím. Já bych si dovolil trochu oponovat Váchovi, že se to nedá řešit politicky. Obávám se, že se to bude muset řešit i hlavně politicky. Víc Německo a jeho 50-miliardová investice do těch opatření v eurech, ale tady vidím u nás v podstatě problém dost tuhého ideologického boje, protože donedávna byl ještě expertem za ODS Klaus junior, který ve šlepějích svého otce Klause seniora tvrdil, že vlastně to všechno je humbuk a propaganda a že vlastně i co se školství týče, jakože byl expert za školství, potenciální ministr školství, tvrdil, že řezníci a automechanici a tak dále vlastně ani tu maturitu nepotřebují, takže proč jim spát do hlavy takovéhle kraviny, že? Takže tady to vidím jako tuhý ideologický boj i v tom školství. Jenom prosím, asi pravděpodobně máte dotaz dní, to je spíš komentář, je to tak za něho děkuji. Tady ještě vpředu pán a pak tady jsem viděl 2 ruce v prostřed, tak vezmeme to tady z kraje a prosím tedy, pojďme
jenom položit otázku bez komentářů. No, musím něco k tomu říct. Co nám tady vlastně trošku chybí k tomu klimatu, a to trochu chybí tomu úvodu, co jste říkal. Tady jsme na půdě Akademie věd, co je nádherná instituce a ta diskuze, všechno je bezvadný. Co nám tu chybí, jsou ti filozofové, to nám skutečně chybí. Když se podívejte do programu toho, aspoň já ho teda neznám detailně, tak omlouvám se, ale prostě ty společenské vědy někde stojí stranou. Jestliže byla otázka na to gymnázium, tak já samozřejmě chápu, že kolegové, když jsou tedy vlastně ze strany teda biologie a vědy, tak prostě plédujou za to, ale já si myslím, že se hlavně neučí estetika, že se neučí dějiny, že se neučí teorie jako kultury a tak dál. To tam hrozně chybí, že tady je velký skok na jedné straně věda, vidíme to, omlouvám se, i tak na druhé straně možná otázka ateismu a morálky, ale někde ještě mezi tím je nějaká skutečně konstruktivní, zajímavý velký filozofický pohyb. Děkuji. Takže když bych to převrátil do otázky, co chcete, tak i když je to trošku, není to, ale myslím, že to všichni trošku cítí, že kolega a všichni víme, že vlastně to hnutí, a tak jak to pan profesor říkal, není založený, že ekologie je jenom jedna z argumentů, nechci říct přímo záminka, ale všichni cítí, že ještě je v společnosti potřeba nějaký společenský pohyb a nějaký pohyb i ve vědě v uvozovkách zvané filozofie. A tam si myslím, že a to by byla ta otázka, jak to tedy cítí kolegové, když to není si generis jejich jaksi parketa, ale možná, že je. Já vám děkuji, já tu otázku trošku zhrnu a zkoncentruju, vrátím se rovnou na pana Váchu, zeptám se, jestli by změna klimatu a dopady těch klimatů mělo být jedno z témat, kterým by se měli věnovat filozofové a víc společenských věd. Ano. Děkuji za krátkou, výstižnou odpověď. Tak počkejte si na mikrofon ještě a prosím už jenom opravdu krátce, jednu větu, ať se posuneme dál, už je spoustit hodin. V podstatě, jestli by všichni nebo někdo ještě chtěl se ujmout, že vlastně ta profesní zúžení na tu ekologii, což je velice široký pojem, ale z druhé strany opravdu estetika, filozofie, vztahy, sociologie, psychologie, trochu tam chybí. Výborně. Moc děkuji, tady dozadu. A teď se přesuneme tady na střed, tady jsou ještě dva dotazy. Výborně, děkuji. Já jsem chtěla teda, jste mluvil o těch studentech a o jejich aktivitách, já jsem se chtěla zeptat naopak tedy vás, vědců, jak moc mobilizujete své řady a své aktivity, jak moc chcete třeba tlačit na politiky a prosazovat něco, co bych nazvala třeba technologie bez ideologie. Já jsem všimla, že jste se vzali v otevřeném dopise za lesní zákon, což jsem velmi uvítala, ale mně by přišlo, že tady v tuhle chvíli by bylo řešení, kdybyste třeba na jakýkoliv nesmyslný a populistický návrh vlády mohli reagovat právě otevřeným dopisem, aby teda ale občani viděli, že nepolitičtí vědci mají tento názor prostě nějak konfrontovat. Jestli to máte v plánu. Výborně. Pane Šrám. Na to prosím vás zareagoval, že Komise pro životní prostředí dělá tak v průměru 5-6 seminářů na různá témata v průběhu roku. A obvykle na závěr toho se přijímá stanovisko, které víceméně odpovědí na to, co říkáte vy, a tady ta snaha je, i když teda musím říct, že občas s tím nepotěšíme. Já mám pocit, že by to mělo jít jakoby na obě strany, aby to jednak bylo doručeno politikům, ale veřejně, aby si to fakt museli přečíst. Dává takový stanovisko, tak to se posílá jako tisková zpráva do všech možných médií a tak dále. No tak pokud umím číst, tak si to můžu přečíst. Že?
Já chci něco říct, já chci to říct s velkou láskou a s velkou pokorou, abychom přestali používat kondicionály. Protože já dostávám dneska už denně maily, co bych mohl dělat. A různí lidi mají spoustu vynikajících nápadů, kam bych se mohl zapojit a co bych mohl sepsat a prostě to nejde. Já mám 24 hodin a to moje řešení je, že stojí za to si uvědomit, že život člověka je spíš umělecké dílo než vědecké dílo. To znamená, ty symfonie, které když to napíšete vy, tak nikdy nevzniknou. Obrazy, které když nenamalujete, tak nikdy nebudou a ty určité dobré projekty, které když neuděláte vy, nikdy nevzniknou. To neudělá nikdo jiný. Nečekejte, že to udělají politici, nečekejte, že to uděláme my, ne, to opravdu to musíte udělat vy. Je to, teď to řeknu tak teologicky, je to trapné, ale vy musíte zachránit svět. To se nedá nic dělat. Jo? Jan Křtitel věděl, že není mesiáš a já si o sobě nejsem úplně jistý. Dobře, pan profesor Janský, rychle. Já konkrétně zase jsem jeden ze tří akademiků v tom národním panelu pro řešení sucha. Takže teď jsem se přiznal, že teď za to jsem také zodpovědný z akademického. Je tam pan rektor Zemědělské univerzity, je tam profesor z Mendelovy z Brna. A máme jakoby nějaké vize dávat na stůl, máme radit těm politikům. Ale ono to opravdu není jednoduché, že jo? Když si představíte, co se všechno v té politice děje, jenom mezi těmi stranami. Takže ano, můžeme být i vizionáři, můžeme radit. Jak řekl pan profesor Marek, myslím si stejně jako on, že se něco děje pozitivního i ze strany té vlády a politiků. A je to řada konkrétních věcí, že už jsme třeba některé věci už udělali, jo? Mohl bych teď mluvit v číslech, co už se podařilo, ale pořád musí být ti politikové pod tlakem a samozřejmě pro nás vědce, a teď řeknu i to, co si myslí třeba vodohospodáři, je nejlepší, když přijde nějaká katastrofa, protože pak ty politici si řeknou, ano, už s tím opravdu musíme něco dělat. Takže podle mého názoru katastrofy hýbou pokrokem lidstva. A my potřebujeme, to sucho rozjelo celou řadu projektů, nových věcí, které se dějí skutečně. Totéž se stalo po povodních 2002, my jsme udělali úžasné akce proti povodňové ochraně, které dneska už máme. Takže já věřím ve světlou budoucnost. Neříkám to pro tuto vládu, vůbec ne, nejsem nikde angažován v žádné partii, ale že prostě jsme na dobré cestě. Jo, jsem optimista. Tak, tady ještě pan profesor. Jak to jenom malou poznámku, tím třetím akademikem z Mendelu je teda zaměstnanec Čegloubu, pan profesor Žalu, ale to je na okraj. A jenom chci říct jednu věc, víte, to je ono, třeba ten náš ústav právě si to své renomé udělal právě tím, že bylo sucho. Jo, nám prostě intersucho neuvěřitelným způsobem ve společnosti zvýšilo význam. Jo, je dobře, že je Ústav pro výzkum globální změny. To je pravda, ale na straně druhé to říkám všem svým kolegům v ústavu, my jsme de facto povinni, a teď se omlouvám, že to bude znít tak jako pro misia, my jsme povinni prostě informovat společnost. Já sám osobně, protože v některých věcech bývám pořádný a v této věci jsem, já třeba je říjen, já už mám za sebou 38 přednášek mimo učení. 38 přednášek pro manažery, pro, já nevím, vesnici Havlíčkova Borová, pro soukromí zemědělce. A to si myslím, že to je ono, co je naší, paní kolegové, povinností. Jo, jestliže chceme nějakým způsobem udělat to, o čem jste třeba mluvila vy, co jste tu zmiňoval i pan kolega s váma, velmi souhlasím, že to bude asi ideologický boj, tak ale je to dáno, že musíme mít nějakým způsobem vzdělanou nebo informovanou tu společnost. Páč, víte, věda sama o sobě je strašně už drahá. A pravda je, my máme třeba na Bílém kříži určitou stanici, která je prostě pro každého otevřená. Kdo tam přijde, je tou stanicí proveden, vidí, co se tam dělá, vidí ty přístroje. Mně se nestalo, že by odtamtud ti lidi, rodiny, exkurze odcházel s tím, ale ta věda, to je taková, vy si tady něco hrajete. Ne, my jsme jim to vysvětlili, ukázali, ten člověk to pochopil a ztotožnil. A to je, myslím, to důležité, aby se lidi ztotožnili s problémem globální změny, a my to ještě říkáme trošičku jinak, s problémem měnícího se světa v měnícím se prostředí. Děkuju. Moc děkuji. Máme tady čas ještě na dva poslední dotazy. Začneme tady uprostřed.
Já mám otázku, co více zatěžuje klima a vůbec přírodu, jestli živočišná výroba nebo rostlinná výroba. Protože naši spoluobčané vegetariáni na to mají jednoznačný názor. Další velké téma. Dělat, prosím vás, samozřejmě, že ta živočišná výroba, ale zase nebuďme šílení. My ty krávy ale neuvěřitelně potřebujeme a speciálně naše krajina, která je charakteristická tím, že má obrovský nízký obsah organického uhlíku. A kdo vám ten organický uhlík do toho pole dá, než ta kráva, že jo? Na druhé straně zase z hlediska perspektivy výživy lidstva není žádný tajemství, že teď to přeženu, z pytle hrachu uživíte víc lidí, než ten hrách proženete prasetem a prodáte ho na řízky. To jako je, či vegetariánství má jako svůj význam pro budoucnost vlastně výživy lidstva. Děkuju, pan profesor Janský. Potvrdit, že prostě ty kravičky tam potřebujeme zase zpátky dostat do té krajiny, abychom měli tu organiku v půdě jednoznačně, zvlášť do těch horských, podhorských oblastí, kde by mělo být extenzivní zemědělství, pastevectví masivně znovu založeno, abychom nejedli pořád to maso z Polska a od někud, ale měli jsme třeba i své. To už je zase jiný problém, ale v podstatě je to strašně důležité, rostlinná výroba. Samozřejmě dneska je, na konferenci venkov byla kritizována hlavně ta rostlina. Co všechno jsme udělali na té orné půdě, to jsou strašlivé věci. Ty meliorace z doby socialismu, komunismu, který dneska likvidujeme v podstatě, rychlý odtok vody z té zemědělské půdy. Takže prostě my musíme úplně změnit způsob hospodaření na té orné půdě. Naprostá změna. A jedna věc tu ještě nezazněla, vzhledem k těm politikům. A tam pán co říkal. Víte, my Češi někdy potřebujeme i jaksi tvrdou ruku a potřebujeme něco nařídit a když to nejde po dobrým, tak hol to bude muset jít po zlým. A já si osobně myslím, že ten klíč, abychom tu krajinu změnili a ty velcí nájemci půdy především byli umravněni, jak se mají chovat v té krajině. Takže prostě změnit totálně systém zemědělských dotací, jak evropských, tak domácích. Byli jsme na diskuzi ve Štrasburku s europoslanci. Jednoznačný pokyn, úplná shoda, typ změnit dotace typu, kdo dělá to, co se má dělat a správně hospodaří, bude mít výrazně navýšené a ten, kdo to nedělá, budou mu ubrány až zrušeny. Až tohle toho budeme schopni, tak si myslím, že bude lépe. Děkuji. Poslední dotaz tady vpředu. Prosím vás, podle pařížské klimatické dohody, aby jsme se nedostali nad 1,5 stupně, je potřeba do 10 let snížit emise uhlíku na celém světě na poloviční hodnotu. V České republice by to znamenalo zavřít všechny uhelné elektrárny například. Je to realistické? Viděli byste to takhle? Zatím se s tím nedělá vůbec nic, naopak se před dvěma lety prolomily těžební limity. S tímto dotazem bych se obrátil na pana profesora Moldána. Je vůbec reálné udržet ten 1,5 stupně v rámci teda Česka, jestli dokáže Česko splnit ty závazky k tomu, aby to reálné bylo? To je opravdu těžká otázka. Já se ještě pokusím odpovědět zcela jasně, ale nejdřív mi dovolte jenom takovou poznámku obecnější. Když se podíváte na materiály několikrát zde citovaného IPCC, tak tam vidíte i včetně toho citovaného materiálu o tom 1,5 stupně, že v zásadě nejsou předpovědi, že jsou scénáře. A ty scénáře ukazují, jaký by mohl být vývoj, včetně tedy teploty a dalších věcí, za určitých předpokladů. A ten základní předpoklad je, do jaké míry se podaří celosvětově snížit emise skleníkových plynů. Čili je to všechno závislé na tom, co jednotlivé státy se rozhodnou udělat, jestli se jim to povede a podobně. Takže se v podstatě nedá úplně jednoznačně odpovědět. Prostě já jsem sám hluboce přesvědčen, že technicky to možné je. Jestli k tomu ale bude politická vůle,
To je otázka, ale ta politická vůle samozřejmě není dána tím, že se premiér nebo ministři nebo já nevím kdo prostě rozhodnou, že to bude takhle. To všechno závisí na tom, co si přeje ve skutečnosti veřejnost. Co prostě vy tady, my tady prostě budeme chtít. A takže odpověď jednoduchá na vaši otázku je, jestli si to budeme přát, tak to bude reálné. A jestli si to budeme přát, to se zeptejte každý sám sebe a svého okolí. Děkuji za odpověď. Zeptám se, má ještě někdo chuť se zapojit do téhleto poslední otázky o tom, jak se přizpůsobit a jak zabránit to, té velké změně klimatu k těm 3 stupňům, abychom tady udrželi to globální oteplování na tom 1,5 stupni. Se koukám na pana Váchu. Zajímá mě spíš ještě trošičku kousek stranou krok. Ten pohled na tu odpovědnost, etiku a morálku, že když já chci s tím něco dělat, tak stejně potom ale nasednu do auta, odjedu, doma topím elektřinou, která byla vyrobena v těch elektrárnách. Jestli já jako jedinec vlastně mám možnost s tím něco dělat? Jo, tak to je na další debatu. To všichni ví, že s něčím toho moc udělat nemůžeme, to je třeba osvětlení dálnic, jo, tak musíte šetřit. Ale já tady tohle nechci říct. Já chci říct už jenom něco na závěr, že pokud berete, nebo bereme vážně to, že čas není cyklický, ale že teče po přímce, tak ano, pak je všechno možné. Pak je možné to, že znovu zalesníme Amazonii a znovu zalesníme Madagaskar a že zvládneme jako lidstvo i problém globální změny klimatu, protože to, co mě ta moje tradice židovsko-křesťanská dává, je obrovský impuls v tom, že budoucnost je vždycky otevřená a že vždycky to bude záležet na člověku. Někdy to zní až naivně. Války byly, války jsou, ale není nikde napsané, že války musí být v budoucnosti. To znamená, i tady tento problém, o kterém úplně nevíme, jak ho řešit, kde tápeme, víme, že to je velký problém a že s tím opravdu je potřeba něco udělat, tak je problém, který je pro nás řešitelný, hratelný, ale už to zní jako klišé, že je to skutečně jako otázka každého z nás a znovu ty dobré projekty, které když neuvedeme do života my, tak nebudou vůbec. Jak to říkal velmi hezky pan profesor Moldán, prostě tohle opravdu záleží na nás a záleží na tom, co my tady v této místnosti s tím uděláme. Já moc děkuju, že to bych tuto panelovou diskuzi uzavřel. Moc děkuju diskutujícím, vezmu to tentokrát zleva, panu profesoru Bohumíru Jánskému, panu magistru Váchovi, panu profesoru Moldánovi, panu docentu Šrámovi a panu profesoru Markovi a zároveň bych chtěl moc poděkovat i vám, že jste se do této diskuze zapojili. Děkuju.